Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dnešního videa a dnešní video je speciální Muffine. Mám tady Muffina. Takže ahoj Muffine. Ahoj dá. Tak jo, jsem noob právě a stala se mi taková nehoda. Nemám nohu a jsem plešatá trochu. Jasně, Muffin se nám nudí. A dnes si spolu zahrajem Epic Games, což Muffin je master v tom, Epic takže... Games. Že jo? Epic mini games. Jo, Epic mini games. Nevadí jo, ticho. A Muffin prostě je v tom top a já jsem taková bez noha teďka. A prostě budu prohrávat, jo. Ne, ale snažím se, jo, včera jsem to trénovala, jo, takže v klidu. Je, počkej, tak další hrajem, jo, už Muffina. Tak jo lidi, jdem si zahrát konečně první hru. Jo, počka, to už jsem hrála. Tak jo, v jakým seš týmu? Ne, jsi proti mně. Nás to laguje. A my jsme tady jenom 4. Tak jo lidi, tady musíme prostě co nejrychleji prostě rozbít svoji sochu a zjevně my jsme 4 a z toho 2 dělají kraviny, takže prohrajem. Takže, a bohužel Muffin je proti těším týmu. Chápeš to, oni mi tady pochudujou prostě po té trávě a nic? Tak, už tě konečně počujem. Jo, ty jsi mě neslyšel. Ne. Tak já si tady povídám pro sebe. Já jsem zvyklá, jako já nemám kamarády, že jo. Kvendali tě tam zádu počúvaj to. Tak jo, lidi, prohráli jsme. Bohužel, měli jsme blbej tým. No tak to ne. Taky. Ne. To je blbá minihra. Ježmá, co tam píšou? Blbá minihra není, ale iba blbí ľudia, čo to hrajú. Nepochopí. Prej dnes těch tu fotku. Lidi, teďka prostě tato hra je týmová, což nikdy to asi nevychází. Nebo co jsme to hráli včera, tak jsme hned prohráli. A je to prostě, že musíte... prostě tyhle ty ohně, nebo prostě, aby to nehořelo, dát pryč. Vysvětlovat neumím. Mhm, ani nemusíš. A tak to se prohrává. Tenhle ten kluk si se mnou dává fotku. Yeah. Co je tohle? Co je tohle? To jsem ještě nehrála. Crusher. Hledaj díru. Lidi, slyšíte tu písničku? To si pamatuju, že jsem byla na základce. A... každý to měl skoro na vyzvánění. Jo, že propadáváme. Proč jsem poslední? Ale v pohodě, ještě jsem neumřela. A já jsem to i dala. Dobře já. Tak další se připojil. Co pak? Celý server je tu friendly můj. Jo, tohle znám taky. A nejsem s Muffinem. To opět. Já na ní mám smůlu prostě. Potřebuje ty tvoje trapné krydla. Jo, tady musíme chodit pod tlačítkách a prostě musíme být lepší než ty druhý. No, vyhráli jste už. Fakt? Lebo ty to chodí za sebou, já jsem tu sám, čo to... Dobře ti tak. A je, možná to dáme ještě. Put! Ne! Sakra! Jinak jsme vyhráli, jo, jasný? Nejsem noob. Hej. Nejsem noob. Marketka bude smutná. Ježíš, proč tady furt někdo píše něco? Já už to ani nečet. Já už to ani nekoukám právě. Jenom vidím takhle, jak nad těma hlavama, jak jsou ty bubliny. A co se dělá tady? Musím tě zabít. Já. No, vždyť... jsem to. Já. Muffine, umři! Sobe, teleportujete, já mám takový internet. Teleportuje. Vždyť si, vždyť máš ubraný jenom trošku život. Aha. Ale ty nie! Ne! Ne! Hej!
Jo, nedivte se, že skáču jak nějaká potrfená kráva, jo. Ne! Rozpadla jsem se ve vzduchu. Počkej, tohle to je s těma koulema? Dostaneš box a v něm se musíš dostat nakonec. Jo, takže máme box a musíme se dostat do konce. Dobře. Už. A jsem první, lidi, jsem první. Ale se někde určitě vytřískám. Stopro. Au. Deja vu. Dobrý. Ale zatím se mi to vede. Lidi. Oh, já to dám jako první. Já jsem to dala. Pak jsem horší maky. A Muffin byl druhej. Promiň. Ale vždycky z toho mám strašnou radost, když to neuděláš, víš nebo když jsi pomalejší. Jsem noob, já vím. Ano. Už jsem si zvykla. Už musíš najít něco jiného. Moment. Je tam jedna. Co teďka vyndáš, kytarku? Ne, tvojho Felixa. Jo, tuhle tu jsme hráli včera, že? Kostka. Kostka, no. Tak jo, lidi, máme kostku a musíme, nesmíme spadnout. Otáčí se a nesmíme spadnout. Čemu se směješ? Jak jsi to vysvětlila? Jednoduše ne. Otáčí se a nemůžeme spadnout. Jednoduše. To je pěkně debilní kostka. A stíhám to. Dobrý, fuj. Ne, dobrý. Počkat. Dobrý, počkat, ne. Nechci spadnout. Dobrý. Ale zatím se držím. Ježíš, tady jsem umřela předtím. Ty jsi umřel? Já to nedám, já spadnu. Ne. Já jsem to dala. Ty jsi dobrá. Že jo. Maně, já se ještě něco tady naučím. Ježíš, jak se neptej a vyfoť se už. Chápete, to už se ptá po druhý. Lidi, tohle mi včera nešlo. Byla jsem zabita. Žralok. Ano. Ale líbí se mi tam hudba. A byli tam lidi. Nevadí. Muffina sledujeme. Kde je Muffin? Je první Muffin. Tak to je trapný. To je prostě trapný. No prostě trapný. Jak se tady stojí, ne? Noob. Ale ta deska je fakt dobrá. A utíkám. A vyndáš i svoji kytarku? Vyndám svoji... Vyndáš svoji kytarku? Kytarku, sakra. No. Víš, co děláme tady? To jsem ještě nehrála. Zabiješ zombíkou. Jaha, tady budou nějaký zombíci? Na piráti, no. Jaha. Ježíš! Teďka jsem si říkala, sakra, co to je, který debil takhle chodí, jak debil. Našel jsem novou cedulku. Našel jsi novou cedulku? Co tam je? Zombies are people too. Taky dobrý, ale noob je lepší. To se na těma vyše hodí. Ano. Další friend. Ty vole. Ty to máš povolený, co teďka? No hej, ale musím si to asi jít preč, lebo... Já taky, já tam taky povolený právě. Hej, aspoň tu tě rozbijem. Sakra. Tak jo, lidi, dáme si poslední minihru a střílení není moje silná stránka. Však si mala tři kily včera, to je pohoda. Ne, pět. Náhodou, nedělej jste se ze mě takovýho debila, jo. Pardon. No jako, omluv se mi. Kleknout na kolena. Já už mám tři.
No tak to máš dobré, ještě ani jeden. Sakra! Teleportuju jasně. Ježiš, já se nemám trefit. A teraz má... Okay. Co pak? To si ma zabilo a jsem v lobby. Fakt. Nevadí. Tak aspoň mám šanci být lepší než ty. Sice malou, ale mám. Dostane se do top 3. Někdo mě tady zabíjí. Jako to je cílem této minihry, ale tak dobré, no. A někdo prostě cíleně. O, jsem tam. Mám 8 kilů. Tak prý nám muffin odešel. Tak jo lidi, tohle bude asi všechno, doufám, že se vám to líbilo. Dejte like a koment a jestli chcete muffina v dalším videu, tak to určitě napište. On bude 100% rád. A jsem ráda, že jsem ho ukecala. A já jsem strašně rád. Já si tam myslím. No nic, takže se uvidíme někdy příště a ahoj! Ahoj.